zápas bude hodnotit také Lubomír Peterka, tak vítězně. Samozřejmě jsem hrozně spokojený, Kolín je těžký soupeř. A my jsme od začátku vedli a myslím si, že jsme sehráli asi nejlepší utkání zatím od začátku sezóny a po zásluze jsme vyhráli, takže pro diváky je velmi atraktivní, ale to naše vedení mírný jsme si pořád udržovali a nakonec jsme to zvládli, takže klukům gratuluju a jsem rád za ty diváky, konečně dorazili a byla výborná atmosféra. Díky. Tak zápas bude také hodnotit Miroslav Sodoma, tak poprosím vás o zhodnocení zápasu dnešního. Tak já samozřejmě nejprve gratuluji domácím k jejich výhře. My jsme hráli ve vlnách, chvíli jsme hráli dobře, chvíli špatně. Když hrajeme špatně, přestaneme, řeknu si, půjčovat míč a prostě to nás vždycky dostane dolů. Musíme se tohle vyvarovat, pokud se tohoto vyvarujeme, tak takováto utkání budeme vyhrávat a to je náš asi největší úkol, na čem musíme zapracovat do dalších utkání, vyvarovat se těch hluchých míst, která prostě v utkáních nás potkávají a potom se můžeme o tom bavit prostě dál. Děkuju. Tak poprosím o zhodnocení zápasu i Pavla Lošonského. Tak v prvom rade gratulujem Hradeckým Sokolom. Pre nás to je samozrejme náročný zápas, pre mňa obzvlášť. Prehra na bývalej domácej palubovke, ale domáci boli lepší. My sme chytili nešťastnú šnúru v tretej štvrtine, kedy nás natiahli na dvojciferný počet bodov. A už do poslednej štvrtiny z minus 11, myslím, že to bolo, alebo tak nie, tak už aj síly nám dochádzali a bolo to veľmi náročné sa vrátiť do zápasu. Napriek sa nám to podarilo, stiahli sme ich, myslím, že na jeden bod. Ale nedokázali sme to už preklopiť a už v závere už sme sa naháňali za každým bodom, ale bohužiaľ dneska odchádzame z hráca poražený. Díky. Tak ako prvního tady mám Ondru Peterku, atraktívny zápas s víťaznou koncovkou pro vás, tak jak popíšeš tenhle zápas? Tak ja som rád za tohle vítězství, my sme do toho zápasu šli s jasnou taktikou, chteli sme přizastavit Adama Číže, ktorý poslední zápas dal 37 bodů a to sa nám jak však zdařilo po celý zápas. Hráli sme dobrou obranu, blížali sme si do skok a škoda, měli jsme menší výpadek na konci třetí, na začátku čtvrtý čtvrtiny, kde nám Jirka Jelínek dal asi, já nevím, 3-4 trojky a tam jsme měli vybudovaný náskok, který jsme ztratili a pak jsme se trošku klepali o vítězství, ale naštěstí tam na konci nám padly nějaké trojky a pak jsme to účastkovali a hrozně jsme rádi za tuhle výhru. Díky.